Jako vyskoč. To je kurva. Jdeme dneska, Pohodička. No stres. Počkej mu žino, počkej mu koží. Hlavně mu dáme za to. Já ti prcám na přečinu se vole, vole. Hej, máš kyslí, ty vole. A je to je brutální kosa, ty vole. Oj, nevidím na šouda, vole. Je to je fakt žino, vole. Ale červůže! Já jsem schizofrenik, vole. A To pobíjá na kníňa, vole. Co je to? Vydržíš tam celou noc? Když to uděláš prostěradlo. Hodinu, roztěralo. Prostěradlo, vole. Zastavit malý, rychle. Hej, tady jsem ještě. Hej,